Krásný den, vítám vás u podcastu Solo cestovatelky, který má za cíl inspirovat, motivovat a dodávat ženám odvahu k samostatnému cestování a pomocí těchto cest k objevování nejen nových míst, ale i sama sebe. Jsem Jana Jilková a cestování je jednou z mých vášní. Ráda cestuji i sama a pomáhám úspěšným a přetíženým ženám zatáhnout za brzdu a nevyhořet. A to meditací, změnou životního stylu anebo znovu objevením sama sebe právě díky solo cestování. Jsem vděčná, že jste si k tomuto podcastu našli cestu a pokud se vám zalíbí, budu ráda, když o něm řeknete i svým kamarádkám, známým anebo jej nasdílíte na sociálních sítích. Všechny vás vítám u dnešního rozhovoru se solocestovatelkou Andreou Moravcovou. Andrea je zpěvačka, je učitelka hudby, klavíristka a taky nadšená cestovatelka a ráda cestuje i sama. Ahoj Andrej, já tě tady vítám a chci se zeptat, chceš ještě něco doplnit k tvému představení pro začátek? Ahoj, tak já taky všechny moc vítám, jsem strašně ráda, že jsem dostala pozvání, že jsem mohla tady s vámi mluvit, mohla jsem se zúčastnit tohle rozhovoru a možná jenom, jestli ještě zopakujeme to téma, o kterém se dneska budeme bavit. Určitě. Andrea mi totiž prozradila, že vidí velkou paralelu mezi jejím vztahem k sobě a mezi jejím solo cestováním a to je přesně to, o čem se dneska budeme bavit. Je to tak, Andrej? Ano, je to tak. Já jsem o tom chtěla mluvit z toho důvodu, protože v tom vidím takovou jako spojenou nádobu, spojené nádoby, jak se tomu říká, že vlastně ani jedno bez druhého nemůže fungovat a jedno ovlivňuje druhé. Takže když nemám ráda sama sebe, nechci se sebou trávit čas, tak samozřejmě ani se sebou nepojedu na solo dovolenou, že to dá rozum. Ale zase na druhou stranu, že když strávím čas sama se sebou, tak mám i dost prostoru na to, si v sobě něco vyřešit, dělat si radost a zase to na druhou stranu ovlivní ten můj vztah sama k sobě. Já to vidím úplně stejně, tak pojďme na ten tvůj příběh. Čím tvé solo cestování vlastně začalo? Jak to všechno bylo na začátku? Tak začalo to z ničeho, kdy jsem nedokázala trávit čas sama se sebou a byla jsem z toho hodně, hodně nervózní. A ten příběh končí, dá se říct, solo cestou po Thajsku. On neskončil, on samozřejmě stále probíhá, stále je, ale to je takový můj pomyslný konec, nebo to, ten cíl, kam jsem chtěla dojít. Že jsem chtěla sama se sebou pocestovat a zvládnout to. Takže kde to začalo? Když mi bylo asi 20, zhruba kolem těch 20, tak jsem se zúčastnila jednoho sebepoznávacího rozvojového semináře a počítala jsem s tím, že se budu vracet večer zpátky domů do Prahy. No a pak jsem se rozhodla, že se mi nechce, že bych zase musela další den ráno brzo vstávat a zase se tam muset dopravit, takže jsem se rozhodla, že zůstanu spát někde na hotelu. Jelikož jsem ještě neměla v telefonu data, tak jsem potřebovala, aby mi můj partner zamluvil hotel. To jsme se domluvili, dostala jsem hotel od něj a když jsem na ten hotel přišla a sedla jsem si na postel, tak jsem zjistila, že vlastně vůbec nevím, co mám dělat. Že to bylo moje takový první oficiální bytí sama se sebou. Protože samozřejmě, že vždycky jsme sami se sebou, jsme doma, jsme někde v autobuse, v autě, ale to není ono, protože vždycky máme pořád co dělat. Doma je spousta uklízení, spousta věcí k zařizování, pořád něco děláme. Ale když jsem s ní nepočítala, myslela jsem, že se vrátím domů, tak jsem sebou neměla vlastně žádný internet, žádnou knížku, žádnou zábavu, nevěděla jsem, co mám dělat v tom městě, kam mám jít, neměla jsem mapu, neměla jsem vůbec nic. Takže jsem tam seděla na té posteli a říkala jsem si, pane bože, já to nezvládnu. Já je tam opravdu jako hrozně vtipný dneska, když to třeba nikdo nezažil, nebo věřím, že i tady budou ženy, které to osloví, že vlastně
přemýšlí o tom solo cestování, takže se mě nebudou smát, že to jako hodně divný, že jsem měla paniku z toho, jak zvládnout večer sama se sebou, jak si udělat program. Ale bylo to tak a chci o tom mluvit, protože určitě to takhle ještě někdo na světě má, že nejsem jenom já takhle divná. Takže ano, bylo to takhle. Takže jsem se rozhodla, že půjdu na procházku a že půjdu na drink. A všechny ty rozhodnutí byly velmi kostrbatý. Bylo to takový, tak teď jdu, teď půjdu za ten roh se podívat. Teď tamhle je nějaký kostel, jdu se na něj podívat. Vůbec to neplynulo, vůbec to nebylo přirozený, hezký, příjemný. Bylo to takový, prostě jako každý začátek, velký rozhodnutí a tlačení se do toho. No, ale zvládla jsem to a měla jsem z toho hodně dobrý pocit potom ten další den. Takže z tohohle toho zážitku vlastně začaly vzrůstat další zážitky, kdy jsem si řekla, že budu opouštět tu svoji komfortní zónu, že se takhle se žít nedá, že to nejde. Takže jsem jako různý možný věci zkoušela, třeba si dát nový jídlo, nový druh zmrzliny, všechny tyhle ty věci mě hrozně omezovaly, stresovaly, protože jsem se bála, že to nebude dobrý, že se budu zklamaná, že se mi to nebude líbit, to opuštění té komfortní zóny, ale tlačila jsem na to a zkoušela jsem vždycky, aspoň to, co jsem prostě zvládla, tak jsem vystoupila. No a pak jsem zkoušela i různé cesty po Evropě, kde jsem sama vycestovala, to jako několikaletý příběh, to neříkám, že to bylo hned, že to bylo za měsíc, ale několik let mi to trvalo, různě jsem zkoušela. Já ti do toho, Andrej, možná teď vstupím. Já jsem hrozně ráda, že to tady úplně takhle otevřeně říkáš, protože si myslím, že opravdu nejsi jediná, kdo takovýhle strachy a obavy má na začátku a že vlastně si tehdy byla v situaci, kdy tě asi ani nenapadlo, že někdy si to solo cestování budeš vlastně užívat. A se mi líbí, jak vlastně ukazuješ ty svoje první kručky, co si udělala, že si vlastně vůbec si měla problém nejdřív vůbec vyjít z toho hotelu někde tady blízko v České republice a užít si aspoň jakoby chvíli večer sama a došla si postupně k tomu, že se začala vydávat po Evropě. Tam už se cítila jak? Pamatuješ si i nějaký ty pocity? Nebo co tě k tomu vedlo? Vlastně to, že jsi vyzkoušela, že jsi zvládla ten jeden večer sama, tak jsi pak chtěla udělat ty výlety? Nebo bylo to trochu nějak jinak? Myslím si, že prostě jsem objevila, že to cestování je skvělý, super a že mě to strašně baví. Že opravdu to je můj jako jeden z těch největších životních koníčků, hudba a cestování a zvířata, co je všechno. Takže jsem chtěla cestovat, chtěla jsem vidět všechno možný. No tak jsem musela, že buď jsem teda vyrazila s někým, nebo když nikdo jiný nemohl, tak jsem si říkala, proč bych seděla sama doma, tak pojedu přece, se nic neděje. No, už to potom bylo o moc komfortnější, bylo to příjemnější, ale samozřejmě přišly chvíle, kdy mi nebylo dobře a vždycky přišly v tu chvíli, kdy to nebylo příjemné, kdy se něco stalo, kdy bylo špatný počasí, vypadlo mě ubytování, prostě takový ty chvíle, kdy je člověk rád, že má toho druhého, na koho se může buď spolehnout, nebo jenom s ním sdílet tu patálii, to nepříjemno. A když je na to člověk sám a musí to jít řešit a nemůže se vymlouvat na to, že má blbou náladu, že se mu nechce, prostě musí. Tak v tu chvíli mi to trošku jako občas bylo líto, že jsem tam sama, ale tak jsem to spolkla a šla jsem to řešit, protože to nikdo jiný se mě nevyřešil. Je to přesně tak a já jsem celkem i ráda, že odkrýváš i vlastně to, že ty cesty nejsou vždycky růžové, že i když se odhodláš a vlastně projdeš přes tu svoji komfortní zónu, uděláš krok dopředu, tak se může stát leccos, jak říká, že ti vybouchlo třeba ubytování a musela si řešit i nepříjemnosti, ale přesto tě to neodradilo. A ty máš za sebou i takovou svou velkou transformační cestu. Můžeš nám popovídat víc detailněji o ní, jak k ní vlastně došlo a kam to bylo? Jo, předpokládám, že mluvíš o té cestě do Tajska. Taky to tak předpokládám, že to byla cestě transformace. jo. Tak, cesta do Tajska. Já jsem strašně dlouho toužila potom se podívat do Tajska, s partnerem jsme to plánovali, a akorát se to odkládalo kvůli tomu, že jsem měla problémy zdravotní, takže až za rok, až později,
A potom se stalo to, že jsme se rozešli. A já jsem si říkala, že přece teda nebudu čekat na nikoho dalšího, že si dokážu svůj život užít sama, bez chlapa, bez nikoho, nemusím se na nikoho ohlížet, a bylo to takový jako, ten jako až steklý boom, že ne, nebudu se na nikoho vázat, nebo nepotřebuji nikoho pro to, abych byla šťastná. Já si to zařídím sama. No a tak přišlo jaro, a uviděla jsem nějaké akční letenky a ještě chvilku jsem váhala, i když jsem měla všechno už jako pozjišťovaný, hodně jsem se dívala po, vlastně po informacích okolo toho Tajska, tak stejně jsem se bála. Tak to, myslím si, že to zná asi každá z nás, kdo jako si bukovala nějakou letenku někam dál. Tajsko není Evropa, není to tady za rohem, nemůžu přijet domů kdykoliv, nemůžu zavolat domů našim, přijďte mě zachránit, to prostě nejde. To. Je to jiný svět, jiná kultura, přesně tak. Takže jsem nad tím chviličku přemýšlela několik hodin a potom jsem ještě potřebovala nějaké potvrzení, takže jsem zavolala teda domů, volala jsem s tátovi, protože jsem viděla, že moje maminka by mě to rozmlouvala, že by nechtěla z toho důvodu, že se o mě bojí. Takže to byla taková veselá historka, já jsem se ptala táty, tati, vadilo by ti, kdybych jela na 3 týdny do Tajska, a on odpověděl ne. A mně to bylo divný, že vlastně jako odpovídá jako jednoslovně. A říkám, tati, ty tam máš vedle mámu, že odpovídáš takhle jednoslovně? Jo. Aha, ok, tak jo. Dobře, tak já si ty letinky koupím. Takže jsem to měla posvěcený, měla jsem mi takový jako dobrý pocit, že jeden můj rodič aspoň o tom ví. A říkám, teda zapomněla jsem říct, že mi bylo asi 23, tak ještě jsem potřebovala jako takový nějaký posvěcení od rodičů. No a letenky byly koupený a od té chvíle jsem začala řešit vlastně bezpečí a takové ty věci, co se potřeba řešit jako sama holka. To jsem se hodně zajímala o to, jak ostatní ženy cestují, jak to dělají, aby se cítili bezpečně, jak si všechno pojistit, co kdyby se stalo, udělala jsem si veškerý katastrofický scénáře, co kdyby mě někdo okradl, co kdyby jsem byla nemocná, vlastně úplně všechno jsem si zjistila a snažila jsem si to podchytit, abych měla dobrý pocit. To si myslím, no, že je naprosto skvělá příprava. Jako v momentě, kdy už máš v ruce letenku vlastně, tak si vlastně projít ty svoje nejkatastrofičtější scénáře a připravit se na to, co kdyby, abych na to uměl reagovat. Super. Měla jsem v podstatě na to hodně času, protože ty letenky jsem kupovala na začátku března a letělo se až o prázdninách. Myslím, že to bylo až srpen. Takže jsem měla hodně času se na to připravit a bylo to fajn, protože opravdu to není záležitost na týden, kdy se sama rozhodnu, že poletím přes půlku světa. To fakt ne, to bych ani nikomu nedoporučovala, protože kdo to nezažil a neumí si představit, co všechno to obnáší, tak může potom jako se dostat do nepříjemných situací. Takže nechci samozřejmě, nechci strašit, ale bezpečí nade vše. Tak letěla jsem na 3 týdny původně. Ale jelikož jsem přijela na letiště hodně, hodně unavená, udělala jsem špatně check-in, nebo jsem vůbec se prostě ten check-in neudělala, tak mě prostě do toho letadla nepustili. Takže to bylo nepříjemný zážitek. Takže docela dramatická zápletka na začátku, když ses už odvážila k tomu, že teda jedeš. No bylo mi to strašně líto. Bylo to dost nepříjemný, protože jsem letěla z Berlína, ani to nebyla Praha. Musela jsem dojet do Berlína, tam jsem zjistila, že už mě do letadla nepustí a že je pozdě večer a že fakt nevím, co mám dělat. Byla jsem sama a už jsem ani neměla komu zavolat, protože jestli nevím, jestli bylo 11, půlnoc, no, dost hodin, takže jsem vlastně potřebovala se s tím srovnat sama. No, tak jsem to vyřešila, takže jsem si říkala, na chvilku si lehnu, lehla jsem si tam na letišti na zemi, vyspala jsem se chvilkama, že ráno moudřejšího večera a budu to řešit dál. Ráno jsem zavolala domů, řekla jsem, co se stalo a teď jsem nevěděla, co mám dělat, jestli se mám jako s brkem vrátit zpátky a letenky z hajzlu, pardon. Kdo ti to tehdy zvedl? To byl tatínek, který o tom věděl? Nebo maminka? Ne, maminka, to už se mnou pak mluvila. Týden přehozol o tom, když jsem jí to řekla, tak se mnou nemluvila, protože byla naštvaná. No, a ta mě řekla, že jestli chci a jestli potom opravdu toužím, tak že si prostě mám koupit nový letenky a jestli, že jsem měla velký strach,
máme takovou EZO rodinu a teď jsem si říkala, ty jo, co když to je znamení, co když prostě nemám je, co když se mě tam něco stane, co když tam umřu, co když mě někdo zabije, pane bože, tam prostě asi jet fakt nemám, to zasáhlo něco zvenčí, něco jako vyššího, tak to je, a ještě jsem byla unavená, protože jsem byla unavená, jsem třeba na letiště, ještě jsem se nevyspala na zemi sama někde, tak to bylo opravdu, jsem měla obrovskou úzkost, obrovskou. Bylo to náročně jsem... už na startu, ještě vůbec než si došla. Ani jsem vlastně jako už na to neměla peníze, jo, protože jsem si ušetřila na to, dejme tomu asi 40 tisíc na tu cestu a prostě když vám vypadne letenka, což je třeba dejme tomu 15-20 tisíc, tak já už jsem neměla jako navíc, takže jsme se domluvili s tátou, že mi na to půjčím a že si tu letenku mám znovu koupit, takže jsem z Berlína řešila ještě, kde sehnat letenku, přeznámí, tak se letenka zaplatila. No, ale to naletělo z Berlína a další den z Frankfurtu, takže jsem se domluvila přes Couchsurfing, že si budu k nějakým klukově odpočinout, vyspat se a že potom teda pojedu do Frankfurtu, no. Ale tady přišla taková... Takže jsi přidala ještě další výstup z komfortní zóny, předpokládám ten Couchsurfing. Ten už jsem předtím zkoušela, tady jsem věděla, do čeho. Jo, takže... Ale bylo mi to jako nepříjemný, že jdu k někomu cizímu, už si ani nepamatuju, že jsem měla dobrý reference, ale byla to další jako nepříjemná zkušenost, protože jsem tam jako ležela a teď tam začala šahat a bylo mi to dost nepříjemný, takže jsem rychle si zbalila svoje všechny věci, co jsem tam měla vytáhány a zase jsem běžela pryč. A už jsem takže další dělala. Signál, jako, že to jo. Tak nemá být, já jo, už bych další, jako že nevím, co bych dělala. No, jsem se tam potulovala po Berlíně v těch jako uličkách a bylo mě hrozně. Ale už prostě jsem jako měla ty letenky zařízený, takže jsem vyrazila na ten autobus a na rodu mého bývalého přítele, my jsme se vlastně jako v tu dobu už docela klidu bavili, tak mi řekl, kup si pivo, sedni si do autobusu, dej si pivo a spí. A ono to dopadne. Takže jsem si koupila pivo a mám takový pocit, že jsem ještě ztratila peněženku, ale už si to úplně přesně nepamatuju. Tady mám pocit, že jsem platila to pivo, že jsem ji pak někam strčila. A nevím už, co se tam stalo, takže to přejdeme a jdeme dál. No a když jsem dojela do Frankfurtu, tak jsem zjistila, že vlastně letím letadlem s mým známým, úplně náhodou jsme vlastně letěli stejným letadlem, jsme se domlouvali, že až se v Tajsku někdy potkáme, že on tam letěl za studiemi a já takhle za výletem, takže si tam dáme nějakou party v Bangkoku a my jsme se potkali náhodou v letadle, tak to bylo už pak jako hrozně příjemný a byla jsem moc ráda, že tam najednou vedle mě sedí ten dvoumetrový chlap, na který se můžu trošku spolehnout, můžu se malinko odpočinout, nemusím všechno řešit sama, takže to bylo takový hezký pohlazení od toho osudu. Světlý světýlko v tom dramatu, co jsi prožila. No a potom to vlastně dopadlo, takže když jsem chtěla být sama, tak jsem si cestovala po tom Tajsku, když jsem potřebovala odpočinout, nebo jsem měla tu potřebu jako toho sociála, tak jsem se zase někde s ním potkala. Takže jsem tam nakonec byla 4 týdny, protože letenky už vycházely jenom takhle. A nevím, nějakou půlku jsem cestovala sama, půlku s ním. No a ta pomyslná tečka do tohoto příběhu je vlastně ta, že když jsem jela nočním autobusem z Bangkoku do Sukhothai, tak jsem nemohla spát a potřebovala jsem se vyspat, protože jsem viděla, že zase se ráno zbudím a budu tam sama, budu muset všechno řešit a toulat se tam někde v tom vedru s batohem, tak jsem si vzala prášek na spaní. No a že mě zbudili v tom autobusu dost dřív, než vlastně jako bylo naplánované. Asi jsme tam dojeli dřív, nevím, co se stalo. No, tak jsem tam někdy po 4. ráno tam stála v Sukhothai na autobusáku a chtěla jsem mě strašně spát a byla jsem unavená z toho prášku, taková oblbnutá, tak jsem si řekla, že si tady sednu na tu lavičku a prostě počkám do rána a uvidím, co dál. No, tak jsem nakonec z toho sedu jako udělala takový ležmo, kdy jsem si schovala všechny ty věci jako pod sebe do batohu a do té bezpečnostní ledvinky, co nosím. No, tak jsem tam pospávala až do rána.
ráno jsem se zbudila, měla jsem otlačený o hodinky na čele a přišlo mi to strašně vtipný a humorný a jako takový úplně wow moment, který jsem si potřeba nutně vyfotit, protože z té holky, která se bála být sama někde a jít někde sama na procházku a jít do kina sama úplně nemyslitelný, tak najednou jsem jako, sice trošku nechtěně, ale spala na Tajsku, na autobusáku, na lavice a přišlo mi to jako hodně cool a hodně punk. Takže to mi přijde to, jako opravdu úplně obrovský posun. No. No, neříkám, že to bylo jako úplně takový, že bych si to užívala, že bych se mě bála. Možná to, nevím, ale jestli dala... to je vůbec správně, jako se v takové situaci nebá tam mít to úplně u zadku, ale zvládla jsem to a jsem na to hrozně pyšná. Mám to opravdu ráda, ten svůj příběh. Skvělý, ten příběh je opravdu krásný. A můžeš ještě nějak popsat, jak ses vlastně potom cítila jako tu proměnu toho vztahu k sobě? No. Prostě dala jsi to, byla jsi. Jo. Kolikrát, jako nejenom tenhle, tahle situace v tom Tajsku, ale několik dalších mě prostě ukázalo, že jsem to zvládla a že jsem porazila různé svoje strachy a svoje nějaké jako bolístky se má vůči sobě a bylo to pro mě hrozně úlevné. Že dělala jsem si i právě v těch situacích nějaké další fotky, abych si na to vždycky mohla vzpomenout, že prostě, když se člověk snaží, tak to jde. A je to hrozně fajn, prostě se nenechat brzdit tím, s čím jsme sem přišli. Protože ne každý to máme jednoduchý a každý máme v tom životě nějakou něco, co nás brzdí, něco z výchovy, z dětství, každý jsme si něco samozřejmě přinesli. Ať se naše rodiče snažili sebe víc, tak stejně jsme si něco přinesli, nějaký brzdy do toho života a prostě fajn se je přijmout, ale snažit se s nima něco dělat a ono to jde. Je to moc krásný, jak to takhle říkáš. Já myslím, že je hodně inspirativní pro mnoho žen, který třeba jsou buď to úplně na tom začátku, v těch strachách, co jsi měla ty, že by vlastně dneska nebyly schopny nebo jenom s velkýma obavama schopny vyjít normálně z hotelu někde v České republice na chvíli ven, anebo jsou někde prostě na cestě v tom procesu, který ty jsi už vlastně překonala, který jsi už prošla. A teď na tobě můžu vidět, že to opravdu jde, že je to jako nakonec skvělý a že jsi za to zpětně moc ráda. A chci se ještě zeptat, po tom Tajsku byla jsi ještě někde sama, cestovala jsi dál? Nebo já teď nevím, takhle velký jsem potom nepodnikala, protože jsem už jako byla v dlouhodobých partnerstvích, ale vždycky jsem se snažila si aspoň něco menšího zařídit, třeba přes noc jsem se snažila něco si jako vyloženě vyhledat, abych i v tom partnerství vždycky mohla být na chvíli sama. A teď taky přemýšlím o tom, že vlastně můj partner taky cestuje třeba s kamarády, s rodinou a jezdí na takový ty mužský vejlety, takže jsem si říkala, že toho využiju a že pojedu taky, že bych třeba chtěla se podívat na Malorku, na Kypr. A mám teďka v plánu si ještě udělat nějaký kondiční jízdy na motorku, protože to mě trošku brzdí, že bych sama jako pro sebe auto není potřeba, když cestuji jenom v Latuškem, tak si myslím, že se půjčím motorku, že to bude úplně ideální, akorát se toho bojím, jsem to nikdy nepodělala sama, takže to teďka je můj takový cestovatelský cíl, abych mohla dál cestovat sama. No a ještě se jsem chtěla říct, že vlastně mám v plánu příští jaro jet někam na Dovču sama, jako takový poděkování sama sobě, že jsem začala teď budovat podnikání, opustila jsem jako velkou komfortní zónu sama pro sebe, protože jsem vlastně byla zaměstnaná dlouho na jednom místě, fungovalo to, bavilo mě to, byla jsem tam na dobrý pozici, oblíbená, ale to jsem se rozhodla, že odejdu. Že chci žít volnic, už jenom díky tomu cestování, že prostě nechci čekat na to, až mi můj zaměstnavatel řekne, že můžu, že mám vlastně dovolenou jako učitelka, mám dovolenou
o prázdninách a všechno je drahý a já bych tolik jsem chtěla prostě jet ze dne na den, vždycky se dívám na ty letenky a na ty last minute, říkám si, pane bože, kdybych já mohla jet na ten Zanzibar, teď je to za 20 tisíc, ježišmarja, a já nemůžu, nemůžu. Takže jsem odešla z toho zaměstnání a teď prostě je to pro mě hrozně, hrozně těžký, protože jak jsem už jako žila v takový svojí jako kleci, kde všechno fungovalo, tak najednou mě bylo fajn a nic jsem vlastně jako nemusela moc řešit a jak jsem odešla, tak a zbavila se toho komfortna, tak najednou mě zase jako vyvstávají různý strachy životní, které jsem měla dřív, nějaký úzkosti, až je mi to jako trapní o tom mluvit, ale prostě to tak je, že jak se člověk zbaví té jistoty, tak najednou ta nejistota se rozleze jako do celého toho života a mi přijde. Takže jsem si řekla, že to zvládnu, že budu makat, už jsem spoustu toho odbourala, spoustu pokořila, takže to je prostě jenom další schod do toho volného života, který jsem vždycky chtěla, do toho, to, co prostě si přeju. Takže na jaře rok od toho jako rozhodnutí, že si dám prostě sama se sebou tu dovolenou, protože si to zasloužím. A pro mě je to nejvyšší možná jako odměna, protože ten čas strávený sama je pro mě čas, kdy se nemusím na někoho ohlížet. A já jsem taková pohodná, empatická, pořád se přizpůsobuju a ohlížím, aby všichni byli spokojení, aby nám všem bylo dobře. No, potom se často přistihnu, že jsem se jako hodně přizpůsobila a hodně jsem to udělala tak, jako se tím chtěli a tak se těším, že si dám ten týden sama se sebou, i kdyby to bylo jenom někde prostě all inclusive, tak nebudu se na nic ohlížet a budu se vstávat, kolik chci chodit spát, kolik chci, budu si celý týden číst a chodit na procházky a to je pro mě opravdu velká odměna. A je to hezký, když se podívám zpětně na ten příběh, že jsem jako nechtěla sama se sebou být a vyhýbala jsem se tomu a teďka jsem došla do toho bodu, kdy vidím, že to je pro mě jako největší odměna, co si v tom životě můžu dát. Ten to čas sama se sebou. Chtěla zdůraznit, že je to úplně až brutálně krásně vidět na tom tvém příběhu, že opravdu jsi začala z té obrovské úzkosti, kterou i některé další mohou pociťovat a dostala ses do stavu, že si vlastně tu solo cestu plánuješ jako odměnu za vlastně další vystupování ze svých komfortních zón zase v jiné oblasti. A hrozně se mi to líbí a přijde mi to i jako nádherná tečka tady za tím naším dnešním rozhovorem, protože si myslím, že je to fakt úplně moc inspirující i pro další ženy, které teď jsou někde uprostřed na té cestě a třeba se ještě pořád strachujou, jestli někam sami jet nebo nejet, jestli ten krok z té komfortní zóny udělat a nevidí, jestli jo nebo ne, tak tady máme další příklad Andreu, která ty výstupy udělala je hodně veliký a teď už si to solo cestování jenom užívá. Mně se to moc líbilo, Andrej, chtěla bys ještě něco vzkázat ženám, solo cestovatelkám, ať už teď už cestujou sami, anebo jsou to ty, které se na to teprve chystají a nevědí, jestli do toho jít nebo ne. Už si je krásně inspirovala, tak možná ještě nějaký slovíčko na závěr. Mm-hmm. Jasně, tak určitě těm, které přemýšlejí, tak bych chtěla vzkázat a doporučit, že jděte do toho a dejte si ten čas. Čas si to rozmyslet, čas si to naplánovat, všechno si připravit, všechno si pojistit, protože přece nechcete, aby ta jedna nepříjemná zkušenost, která se může stát, která prostě není to jednoduchý, cestovat na vlastní pěst a mít všechno, jako veškerou tu zodpovědnost sama na sobě, tak aby vám to ta nějaká nepříjemnost nevkazila, protože je to nádherná součást života, ta svoboda a volnost, to, že si můžu rozmyslet, kam půjdu, kdy půjdu, jak to chci dělat, to je prostě boží, ale připravte si to. Naprosto s tím souzním, řekla jsi to nádherně a mně se i hrozně líbí, že vždycky zdůrazňuješ i tu odvrácenější tvář, že to prostě není nikdy jenom růžovoučký a že je dobrý být připravena i na ty horší chvilky a že i při tom cestování, který je jinak boží, tak prostě nastávají.
Tak jo, Andrej, děkuji ti moc za nádherný rozhovor. Budu se zase někdy těšit. Vám, co nás sledujete, co nám dáváte teď tu pozornost, tak děkuji za pozornost. Budu se s vámi taky těšit na potkávání, ať už ve skupině solo cestovatelky nebo někde jinde, třeba u nějaké živé události. A vy, které nás sledujete a třeba ještě nejste součástí naší komunity solo cestovatelek a taky rádi cestujete a cestujete i sami, anebo byste rádi sami cestovali, ale ještě jste se k tomu neodhodlali, tak vás srdečně vítám, zvu, přidejte se k nám do skupinky Solo cestovatelky. Děkuji všem za pozornost, přeju krásný zbytek dne a mějte se pěkně. Ahoj, Andrej. Ahoj. Ahoj.